Podzim mají obyvatelé Rohova spojený s oblíbenou akcí Světluškový rej. Na něj se vždy vybaví i různými lampiony a dalšími svítidly. Letos všechny přítomné pozlobilo počasí, ale ani tak se nenechali odradit. Jsem opět zase překvapený z té účasti, protože rok co rok těch dětí přibývá. My jsme samozřejmě rádi společně s organizátory, že ty děti chodí s těmi rodiči a že má smysl vůbec dělat tyto akce. Všichni zúčastnění prošli obcí v průvodu. Na cestu si svítili jako správné světlušky. Na trase je však čekala různá strašidelná překvapení. Na té trase je pro nich překvapení ve formě strašáků, kteří se jim snaží jejich světýlka zase sfouknout a oni z toho děti mají mnohdy takové trápení, ale vždycky to berou tak nějak statečně. Vše bylo poté spečetěno společnou fotografií. Z Rohova Markéta Jeníková.